vlastně se to ve mně bylo, protože jsem byl vychováván jako slušně, byly mi do hlavy kladeny vždycky vlastně ty správné hodnoty, jak ze strany mámy, tak ze strany otce, ale já jsem si to vždycky tak nějak přebral, co jsem jako chtěl a co jsem nechtěl, tak jsem si prostě nevzal a vždycky jsem si dělal všechno tak, jak jsem si uznal já za vhodné. Vlastně to trvá i dodnes, akorát, že dnes už to dělám tak nějak, aby to dávalo smysl. No a vyrůstání v Ostravě jako bylo takové zajímavé. Byl jsem jako v bodu, kdy jsem byl hodně šikanován, což jako doma jsem to nějak neřešil. S učitelama jsem to taky řešit nechtěl, prostě klasický příklad, jo. A když mě to přestalo bavit, už jsem to nechtěl snášet, tak se to ve mně zlomilo a jako už dal jsem najevo, že jako mě šikanovat nemá smysl. Jednou jsem se prostě začal bránit a pak už to bylo v pohodě. Pak jsem se dokonce i začal bavit s těma lidma, že jo. No a hulila se tam tráva, tak jsem začal hulit taky trávu. A pak jsem se s těma lidma bavit přestal a našel jsem si normálního kamaráda, se kterým jsme jako strávili hodně času spolu a jako hulili jsme spolu trávu, že jo, ale dělali jsme, jako chodili jsme táboři i tak, kdysi cosi a dělali jsme takové ty normální věci, co by tak nějako pubertáci zhruba asi měli dělat, aspoň si to myslím. S tou přidanou hodnotou té trávy, že jo, ale pak vlastně jsem zjistil, že seznámil jsem se vlastně s mamkou toho kamaráda a ta brala drogy, brala pervitin a to bylo jako takové hlubší ponoření do toho polovičního světa, toho, co se vlastně vem okolí děje, že jo, protože se ve mně bylo to, že doma mi říkali, jak svět vypadá, jak svět funguje, jak bych se do toho světa měl začlenit a tak dál. No ale vždycky, když jsem vyšel ven, tak jsem prostě tam v tom okolí viděl, že ta realita je úplně jako jiná, než mi doma kladou do hlavy, tak to byl takový můj i vnitřní souboj. A ta jeho máma brala ten pervitin a tak nějak se to potom se nastoupil na učňák a začalo se to kolem mě pohybovat častěji a pak jsem byl požádán o nějakou protislužbu nebo jakože abych od někoho někam dovezl nějaké drogy a naspátek přivezl peníze. No a tím, jak se to ke mně dostalo, tak jsem to vyzkoušel a teď se mi to líbilo, že jo, protože já jsem byl spíš takové dítě, jak jsem byl moc doma a moc jsem se s lidma nebavil, bavil jsem se spíš s klukama a dělal jsem bordel, tak ještě jak jsem byl šikanovaný, já jsem měl prostě dost nízké jako sebevědomí a různé jako mindráky s holkama jsem se nedokázal bavit vůbec a takové věci a teď prostě na tom perníku, že jo, mi to prostě najednou začalo být jedno a všechno se to, vlastně ten perník mi tyto moje nedostatky, jak já jsem je vnímal, falešně nahradil, bych to tak řekl. Tehdy jsem to vnímal tak, že prostě mě ten perník dělá lepším a jako vlastně to funguje jako lék na tady ty věci a byl jsem z toho nadšený a teď mi to i pálilo, že jo, protože ono to z začátku takhle prostě funguje, když pak už tomu člověk propadne a úplně ho ta droga vyšťaví, protože vám žádnou energii nedává, že jo, to perník jenom bere člověku. A díky tomu to jsem tomu podlehl a pak jsem vlastně začal fetovat s tou mámou toho kamaráda, že jo, tomu se to pak nelíbilo, vysral se na mě, vůbec se mu nedivím. Několik let jsem prostě frčil s tou mámou, jeho. Úplně jsem se vlastně propadl do toho. No a to tatínek už nežil, vlastně to, že nežil, tak prostě už tatínek mi vlastně umřel v době, kdy jsem to nejméně potřeboval a kdy jsem potřeboval nejvíc usměrnit a tím, jak umřel, tak se to prostě nepovedlo.
No a dospělo to do bodu, kdy jsem byl naprosto nezvladatelný, byl jsem vlastně ve svých 17 letech totální vysmažená troska. Tak jsem se našel přítelkyni, jednu moji dětskou lásku, která taky brala drogy už potom, a tak nějak jsme se potom nastěhovali do baráku v Ostravě. A fetovali jsme spolu a tak nějak žili a fungovali v té michalkovické mini komunitě těch feťáků tam. A to je samozřejmě komunita feťáků, prostě jsou potom nakonec to funguje tak jenom, že se vlastně navzájem lidi podezřívají z různých věcí, navzájem si nevěří a vymlouvají si, že jeden dělá to, co si myslí, že ten člověk mu dělá. Někdo z někoho něčeho obviní, tému vysvětluje, že to tak není, on tomu nevěří, ale přitom ten člověk mu provedl úplně něco jiného. A neustále hádky a rvačky a nedůvěra a prostě není zdravé prostředí, že oni. Nakonec to člověka úplně nebaví, všechno se rozbije různýma hádkama a vztahy se rozpadnou. Tak s přáteli, tak s rodinou, tak i s těmi nakonec feťáckými přáteli. No a tím, jak jsme byli nezodpovědní, že jo, neustále vyfetovaní a mladí, a tak nějak jsme měli peněz dost, protože jsem se zadlužil s tím, že se to prostě nějak jako zvládne, no tak se to nezvládlo a do dneška jsem zadlužený, a i když ty vlastně dluhy splácím nějak exekučně, tak nějak neustále rostou. A nějak nejsem schopný si prořešit insolvenci a takové věci, zatím jsem k tomu nedošel. Ale no, prostě jsem k tomu nedošel zatím. No a samozřejmě se ten vztah rozpadl. O domu jsem přišel, vybídlel, úplně ho uvedl do dezolátního stavu. Šel jsem hrát po mostu k mámě a ta mě tehdy vyhodila z domu. Nebo vlastně mě ani nepustila do domu a vůbec se jí nedivím a dnes jsem jí za to neskutečně vděčný. Tak jsem šel do herny, tam jsem různě vyhrával peníze, kupoval za to trávu a cigarety a pivo a co mi zbylo, tak jsem zase házel do automatu a až jsem takhle všechno propil, prokouřil a prohrál, tak jsem zjistil, že jsem v pátek někdy z přelomu na sobotu v noci úplně v cizím městě, bez koruny, bez ničeho, nikoho tu neznám, a že prostě jako nevím, co mám jako dělat. Jo, a že vlastně už takhle žít nechci a že prostě co teď, jako tohle jsem přece od života nechtěl, jako malý jsem si představoval život různými způsoby, ale tohle jsem prostě od toho života nechtěl. Tak se to prostě zlomilo a to byl vlastně první impuls k tomu, abych s tím začal sám od sebe něco dělat. A jako jediný moment, kdy to šlo, byl hned, protože už jsem několik dní nespal a chodil jsem po nocích a teď jsem neměl na perník, abych mohl zase chodit, tak jsem musel někam vyspát, neměl jsem kam, a v Havířově je docela těžké se dostat do cizích bytů nebo chodeb nebo něčeho. Taky jsem šel na policii a s tím, jak jsem jako nevěděl, jak mám podat svoji debilitu, tak jsem vlastně řekl úplně tu největší hovadinu, co mě napadla v té vyfetovanosti a zmatení a v tom všem. Tak jsem ze sebe udělal úplnýho magora a řekl jsem, že jsem zabil své vlastní dítě, a teď tam byla asi nějaká nová sočná policistka a teď z toho byla špatná, tak jsem začal vysvětlovat, že žádné dítě nemám, ale že jsem tím to vlastně ani nechtěl říkat, ale že to po mně chtěli ty hlasy, abych jim to řekl, a takový sračky a hlouposti, a přesně proto, abych měl to svůj účel, abych mě odvedl na psychiatrii, abych já věděl, kde to je, abych tam mohl přespat jako na víkend a zjistit jako jak dál správně pokračovat, aby to mělo co největší efekt.
No, tak mě tam odvezli. Zjistil jsem, že to divadlo bylo úplně zbytečné, protože ta psychiatrie byla 10 minut autem, nebo 5 minut autem, 10 minut pěšky od té policajní stanice, kde jsem tohle předvedl. No tak pana primáře jsem úplně neoblbnul, tak jsem mu vysvětlil na ferovku, jaká je situace, a poslal mě pryč. Což mi úplně nevyhovovalo, tak jsem se tam za hoďku vrátil s tím, že se chci zabít. Načež, když jsem toho řekl, tak mě prostě vzít musel, nemohl mě odmítnout. I když byl nasranej a věděl, že to prostě neudělám, tak prostě když jsem toto řekl, tak musel. Nebo doktor, takhle to byl, ne primář, doktor. Strávil jsem tam víkend a v pondělí přišel pan primář. Kterému jsem prostě jako vysvětlil, jaká je situace, a ten byl tak super, že mi zařídil prostě co nejrychlejší nástup do léčebny, což bylo za 3 dny, a čekačka bývá 3 měsíce, a doporučil mi nějaké věci jako komunitu a takto, a já jsem do té léčebny nastoupil. Pak jsem nastoupil, nedodělal jsem teda celou tu léčebnu, protože jsem v tom jako osobně jako neviděl nějaký význam. Já říkám, že to ten význam nemá, ale já ho tam neviděl. A pokračoval jsem do té komunity a tam mi vlastně hodně pomohlo, tam už jsem ten význam po nějaké době našel. Byl jsem tam 13 měsíců. A teď, když jsem byl v té komunitě, tak jako nebudu to tady úplně rozvádět, jak to fungovalo, dá se to zjistit všude, ale na internetu a tak, ale co bylo pro mě zásadní, když jsem si teda jako došel k tomu už i vnitřně a dlouhodobě, že prostě nebudu fetovat, tak jsem si říkal, co já vlastně budu dělat. Dělal jsem různé věci, bavil mě sport, odjakživa jako kolo a takhle, bavily mě vycházky, turistika, fandění různým sportům, muzika mě bavila, a na základě tohoto, že tam bylo hodně muzikantů a pár nástrojů, tak jsem se začal učit na baskytaru. A to mě chytlo a držel jsem se toho. Dneska je to vlastně 5 let, co jsem se takhle to objevil, a řekl bych, že jsem se docela vypracoval a hraju teď ve 2 kapelách. Vyhraju i dobře, a tohle je můj momentální motor mého života. Dřív to byl vlastně perník a dneska je to toto. Já jsem se vlastně závislosti nikdy nezbavil, já jsem je jenom vyměnil. Rád bych řekl nějakou historku, ale žádnou jako nějakou smysluplnou, odlehčující si nějak nevybavuju. Pamatuju si jako pár věcí, ale ty si myslím, že říkat je úplně zbytečné a nesmyslné, ale jako tak nějak zajímavé, nebo vlastně v tom období, kdy já jsem fetoval piko, což je nějakých 5-6 let, tak mi to období tak nějak jako splývá, tak jako časově třeba do 2 let, tak nějak se mi to jako odehrávalo, protože třeba když jsem si dal, tak jeden pro mě za jeden den, což bylo rozmezí, že jsem stanu a pak jsem šel spát, tak uplynuli třeba 4-5 dní, někdy to bylo dokonce i 14 dní, a když ti prostě během dne, vole, 10krát zajde a vyjde slunce, tak v tom prostě máš bordel, do toho prostě nespíš, a tak najednou frčíš 2 roky, zjistíš, že frčíš 5 nebo 6, a že máš hovno asi úplně prostě rozfetovaný na sračky. Když to řeknu hnusce, kolos prostě, takže asi tak. No zpětně mě vlastně nejvíc mrzí, že jsem
tu prostě svoji závislost jakoby až tak rozvinul a tak jsem se tím nechal pohltit, že to vlastně ubližovalo nejenom mě, ale úplně všem v mém okolí. Všem, co bylo prostě v mém okolí, tak jsem prostě ubližoval svou existenci a tím, jak jsem se prostě choval buď k ním, anebo prostě jenom tím, jak jsem se choval kdekoliv a kolikrát jsem prostě strávil jako hodiny tím, že jsem prostě brečel v koutě a bědoval, jak už nechci ubližovat lidem. Tak to mě asi jako mrzí nejvíc zpětně. Vlastně je to úplná náhoda, protože vlastně, když jsem se začal učit na tu baskytaru, tak jsem vůbec netušil, že vlastně co to baskytara je, jako poslouchal jsem metalovou muziku nebo takhle, kromě jiných, ale vůbec jsem neměl ponětí prostě o nějakých nástrojích. Věděl jsem, že existuje kytara, že existuje bicí a to pro mě bylo všechno. Vůbec jsem vlastně nevěděl o existenci tohoto nástroje a úplně mě ten nástroj uhranul a jednak mi teda na kytaru to moc nešlo, dneska už je to lepší, ale ta basa byla přesně to, co jsem vlastně, co mi vlastně přirovnalo k duši, protože já jsem vždycky taky takový neohrabanější a basa je takový jakože hrubý, neohrabaný nástroj, si myslím. A hlavně mi muzika dává jako muzika mi dává ty pravé pocity toho, co mi ten perník vlastně dával jako falešně. Nebo jsme se tak nějak navzájem oslovili, tak nějak se známe. Skrz to, že bych chtěl vlastně předat jako hlavně lidem, kteří třeba jsou právě teďka v takových sračkách, jak jsem byl já, že vlastně to jde, když budete chtít, tak to prostě půjde. Jenom to chce prostě makat a že každý se z toho může dostat. A ještě si vlastně nakonec může splnit to, co vlastně od života chtěl, že když se teďka válíš ve škarpě, špinavé a smradlavé a máš kapse 20 a piko, tak to neznamená, že to tak musí zůstat. Stačí mu chtít mít snahu a zjistit, a když budeš to opravdu chtít, tak to prostě najdeš.